před začátkem všeho, co bylo, bylo to, čemu říkáme nic. Jen jiskra posvátného vědomí. Z této jiskry vzniklo celé tvorstvo. Rotující směrem ven z centra, rotující ke stavu bytí, rotující do času, rotující ke kolům života. Z velkých spirálovitých galaxií o velikosti tisíců světelných let směrem k miliardám atomů vířících v zrnkách písku. Vesmír byl vytvořen z točících se kol energie. Vířící kola hvězdného prachu dali vznik životu. Kola za koly točící se prostorem, zpevňující se do forem, rotující se po svých osách, kroužíc kolem slunce. Točící se a vyvíjející se časem. Jeden z mnoha dal vznik životu. S jediným bílým měsícem svítí a točí se naše planeta prostorem. Planeta stvořená z půdy, vody, ohně a vzduchu. Planeta zvuku, světla a krásy. A vědomí života. Fascinující vlnící se síť, ve fascinující harmonii. Tato posvěcená země, která je naším domovem, představuje velké kolo, ze kterého vznikl náš život. Generuje se ze srdce posvátného ducha, prokazujícím se do fyzického projevu. Jedného z mnoha. Otec nebesa a Matka Země. Z nich sedm vrstev projevu formuje dešťový duhový most, který spojuje Zemi a nebesa. Jako vstoupající schody od hmoty k duchu. Spojuje naše těla, tak jak se pojí jedno k druhému, v nekonečné síti života, které se usiluje být vědomým. Centrálním kanálem Šušuma probíhá sedm čaker, od kořenů ke koruně, a vytváří obrazy směrem k morfickým polím. Jejich točení pochází ze dvou základních proudů. Jeden zhora a druhý zdola. Pokud tyto proudy směřují pomezi čakry, centrum se točí jako kola, které nás přivádějí na cestu životem. Společně těchto sedm čaker popisují hluboké formule pro celistvost a šablonu pro přeměnu. Umístění čakry v těle dává význam příslušné úrovni vědomí, co si vysvětlíme postupně, jak postoupíme k lotosu každé čakry. Začneme se čtyřlupínkovou čakrou a červeným lotosem, která je umístěna na začátku páteře. První čakra zastupuje materiální svět. Dovnitř je vtahována gravitace hmoty. Síla, která poutá energii do tvarů a forem a vytváří hustotu, kterou zažíváme v tomto fyzickém světě. Její elementem je země. Tato čakra zastupuje instinkt přežití a prvopočáteční propojení k zemskému matrixu života.
je domovem spirálové energie bohyně Kundalini Shakti. Její úrovně se vinou 3,5× kolem čakry, skládající hmotu dohromady. Když se vynoří kundalíni, směřuje nahoru po páteři, zatímco proniká a probouzí každou čakru postupně tak, že vyhledává jejího božského partnera Šivu, který obsahuje plné vědomí. Název této čakry Muladhara znamená podpora směrem od kořenů. Pomocí ní se zajišťuje silná a pevná základna na dlouhé cestě směrem nahoru. Člověk potřebuje hluboké kořeny v těle zemi. Je to právě zde, kde se vracíte domů směrem k míru, klidu a mase, kterou můžete najít v přírodním světě. Meditujte se svými kořeny v zemi, oslavujíc přitom chrám svého vlastního těla. Muladhara je nyní probuzena na začátku páteře. Pak se začneme otevírat směrem k šestilupínkovému oranžovému lotosu druhé čakry s názvem Svadhisthana, což znamená své vlastní místo. Tato čakra se spojuje s elementem vody a reprezentuje duální povahu existence. V neustálém prstenci a toku polarity. Protiklady se přitahují, proudící a pohybující se směrem jeden k druhému. S prapůvodní touhou se spojují v jedno. Zde se napojují k prvopočátečnímu proudění životodárné energie, které jsou přitahovány proudy uvnitř duše, hovoříc našemi touhami a přáními. Na úrovni druhé čakry had kundalíni, stejně tak rozděluje, jak spojuje. A vytváří tak nekonečný yin-yang existence, který se točí v nekonečné rovnováze. V těle tato čakra vyzařuje z křížové oblasti kosti a boků. Je zárodkem pohybu, citlivosti, radosti, touhy a emoce. Tyto dvě těla se spojují jedno s druhým v smyslné jednotě. Zde se stáváte v půvabu jedním, otevíráte se vodám vášně a oceánům dokonalého štěstí. Spokojení se přemisťujeme z vod druhé čakry do třetí čakry, která se nachází v oblasti solar plexus. Žlutý lotos Manipura reprezentuje oblast pupku od země k vodě až po oheň. Zde osvětluje božská jiskra vědomím plameny naší vůle, tak aby pronikala odporem a oživovala celý systém. Pulsující plameny a energii života, tak aby probudila naši sílu za účelem hoření a účelně posílila naši vůli.
tak aby udržela všechen ten plamen naživu. Při cestě přes všechny zkoušky a trápení cestou hoření, přes plamen ke stále větší svobodě a moci. Čím méně plamen hoří ze sebe samého směrem ven, síla musí být zadržena prostřednictvím usilovného a pracovitého tréninku, kterým se sjednotí síla uvnitř a kolem nás. Není to malá úloha, připomíná něco jako přestup chaosem. Ohnivá haditá energie kundalíni harmonizuje svou energii tak, aby se přenesla dovnitř břicha. A tudy rozkvétá dál její síla. This fire carries and sustains us as we burn through the ego. Tento oheň nás nese a udržuje procesem našeho hoření přes ego, pak se rozpouští v oblasti pupku, který je skutečným zdrojem síly v Manipuře. Pak opouštíme vzniklou třetí čakru, přistupujeme k srdci, nacházejíc zelený lotos s 12 okvětními lístky, který se jmenuje Anahata. Anahata znamená nepostižitelný nebo nezranitelný. Elementem této čakry je vzduch. Zde stoupáme do jemnosti a rozmanitosti nebes. Nyní hadí energie kundalíni nás vynáší vzhůru na křídlech lásky tak, abychom se zmocnili probuzení posvátného ducha, který představuje otevřené srdce, letící k svobodě. Kundalíni expanduje v elementu vzduchu, každým nádechem, kterým dýcháme. Nacházíme útočiště směrem k nekonečnu, stávající se světlem uvnitř sebe. Při tanci s jinými vstupujeme do tajemství vztahu lásky a přeměňujeme své ego při cestě směrem k posvátnému království srdce. Sjednocujíce země a nebesa, ženského a mužského, těla a mysli, do dokonalé harmonie. Srdce je místem čistoty a jemnosti. Vnáší do hloubky míst soucit a propojení. Když je probuzeno srdce, tluče v rytmu života a pulzuje láskou přes všechny naše vztahy. Vztahy své a jiné s planetou, lidské a božské. Jak otevíráme své vlastní srdce, začínáme se otevírat ke globálnímu srdci, které je na hranicích se sociálním uvědomováním. Od harmonie v srdci se přesměrujeme nyní k modrému lotosu se 16 okvětními lístky, který se nachází v hrdle s názvem Visuddha Chakra, jenž reprezentuje pročištění. V nadpozemské oblasti čakry hrdla energie kundalíni probouzí vibrace pocházející z jádra nitra. Zvuk, přenášející se přes vzduch našeho dýchání, se otevírá k hudbě hvězd.
Naslouchejte šeptání hlasů uvnitř. Naslouchejte písni vycházející ven z vašeho srdce. Z prapůvodu se vibrace vlní přes celé stvoření. Resonating, expressing, rezonující, harmonizing, synchronizing, opening our voices, vyjadřující, to sing our truth into the chorus of life, harmonizující. Synchronizující a otevírající naše hlasy, tak aby zpívali svou vlastní pravdu v refrénu života. Znitra směrem ven plyne naše sebevyjádření vlnami frekvencí, hlouběji a hlouběji směrem k pravdě, kterou si uchováváme uvnitř nás samotných. Vnější pravdě. Od zdroje směrem k vibracím až po zvuk a jazyk, komunikace a výraz tvořivosti proměňuje hudbu, znalostí s poezií času. Vibrující pátá čakra uvnitř hrdla přemisťuje energii směrem k čakře čela, k lotosu dvou lupenů čakry s názvem Ajna, která reprezentuje uvědomění a ovládání. Kundalini is now a glowing serpent of light. Energie kundalíni časem zazáří světlem hada rozvíjejícího se z hloubek meditací, tak aby se otevřela šestá čakra, třetí oko, centrum vnitřní představivosti a neomezeného světa světla. The two petals of this chakra bring resolution of duality to the single-pointed. Dva lupeny této čakry představují dualismus, zaměřen směrem k jednotnému pohledu třetího oka. Je to čakra schopnosti vidění a představivosti. Místo, které odkrývá uvnitř blažené světlo. Zaměřte své vědomí na toto centrum, tak abyste našli své nitro. Tak abyste našli představivost. Tak abyste byli na výsluní nekonečného vnitřního světa. Rozšířené vědomí proniká přes duální vidění a přináší průhlednost a jasnost. Jak se naše třetí oko otevírá, vcházíme do hlubokých meditací, které odkrývají světlo uvnitř člověka. Udržujte svůj pohled upřený do mysli svých myšlenek a najděte vnitřní vchod směrující k záhadám osvícení. Jak se odkrývají pravdy uvnitř oka, následujte tyto cesty za odkrytím a dosažením svých snů. And achieve your dreams. Seek your guiding vision
within the quiet stillness of your inner world. Vyhledávejte svou navádějící vizi uvnitř tichého klidu svého vnitřního světa. Jakmile jsme odhalili cestu směrem ke spirálovitě stočené kundalíni, pak nacházíme cestu přímo vzhůru přes páteř směřující ke korunní čakre. K čakře Sahasrara, reprezentující dveře k Bohu. Plně rozvinutá energie kundalíny od kořenové ke korunní čakre se nyní v sedmé čakre rozlívá v tisíc lupenový nekonečný lotos, nekonečného povědomí ducha vyzařujícího od bezdimenzionálního bodu vědomí. Tím vědomím jste vy. Probuzený, vědomý, inteligentní a nekonečný. Vždy odkrývající se k nekonečnému povědomí a povaze vědomí, které nemá žádná omezení. Uklidněte svou mysl směrem k odkrývajícím se lupenům uvnitř. Buďte svědkem zářícím jiskrám osvícení. Zde se energie kundalíny spojuje s posvátným partnerem Šivou. Gives birth to stars and takes you beyond. Shiva, který dává život hvězdám a přináší jej k nižšími oblastem směřujícím k srdci vesmíru. To the intelligence, inteligenci samotného stvoření. The realm of divine mind, the universal consciousness. Oblast posvátné mysli. Univerzální vědomí, které je zdrojem všeho. Nyní se provedeme cestou dolů podél všech čaker ještě jednou přes manifestace energie. Přitom znajíce, že jsme probudili tisíc lupenový lotos kosmického vědomí. Viděli jsme krásu vnitřního světa. Otevřeli jsme své hrdlo písně. Spojili jsme se vzájemně v lásce. Hořeli jsme od emoce směrem k ohni. Tančili jsme ve vodách duality. Našli jsme naši cestu zpět k zemi. For all the
Všechny čakry uvnitř nás se probudily jako součást jedné bytosti. Sjednocené od kořenové čakry. Zmobilizované a plnohodnotně osvícené od jednoho směrem k více. A od několika směrem k jednomu, my jsme duhovým mostem mezi světy.